No dělej, ukaž jak lezeš, ne? Nahoru zadek, šup. No samo to nepůjde, šup. Evane, Evane, kuku. Kuku, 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 kuku. Kuku, kuku. Dělej ty, opice. Ukaž jak jsi to dělal. Šup. Ty na mě kašleš teda, ale. Kuku. Evane. Kuku. Čau, čau, čau. Kuku. Čau. Buongiorno. Čau. Ty jsi opička. Ty jsi opička. Tak nic nebude. Nic nebude. Neukážeš to, jak lezeš? Neukážeš to? Jak dělá Ivanek? Musíš ty ruce nechat dole, neděj letadlo. Kuku. Než táta spí.